Jirka Prskavec, Vítek Přindyš a Kuba Krejčí bohužel dostali 50-vteřinovou penalizaci za neprojetí brány a v závodě hlídek skončili 14. Kluci, co se tam stalo? Krátký hodnocení, no slušně pokazil jsem to. Já tam dole jsem to chtěl moc krátit, protože jsem si řekl, že ta jízda nebyla úplně dobrá na to, abychom získali medaily. Dal jsem tam jeden šťouch, něco jsem nepovedl nahoře, tak jsem chtěl prostě zrychlit, co to šlo. Rozhodčí to viděli, jinak než jsem to třeba viděl já, bohužel nám dali 50, což mě hrozně mrzí, to zabilo tu šanci na Mraily, která byla krásná, bohužel teď je pryč. Jirko, ty jsi nevypadal spokojeně ani s tím začátkem té jízdy, tak mohl bys prosím tě zhodnotit, jak to šlo, i kdyby ta třeba 50-vteřinová penalizace nebyla, jaký jsi z toho měl pocit? Tak já myslím, že my jsme začali úplně výborně, tam pak prostě, a to se samozřejmě stává v té hlídce, že prostě jak se tam mydlíme těma pádlama v těch protivodách, jakoby na té vnitřní straně, takže se to občas přetočí, Kuba mi to teď říká, že v té šestce se mu prostě lehce přetočilo pádlo, musel podjet tu sedmičku vlastně až dolů, a tak jako to je prostě nějaká jakoby chyba, která může přijít, samozřejmě jedeme tam co nejtěsnějc, ale pak si myslím, že nám to jakoby vlastně relativně vycházelo a Vítek naprosto správně jako vyhodnotil, že tu ztrátu časovou, kterou jsme nabrali prostě v té půlce trati, takže musí někde to risknout, protože on samozřejmě jako třetí loď dělá ten čas, my jsme ti čističi v uvozovkách s Kubou, který by mu měli co nejlíp jako vyčistit tu cestu, aby mu mohl jít co nejkratší dráhu a ideálně šetřit cíly a myslím si, že jakoby to správně vyhodnotil, no a bohužel ten risk jako v tuhle chvíli nevyšel, ale bez toho bychom byli čtvrtí, takže by to taky to by bylo jedno vlastně. Kubo, pro tebe je to určitě velká škola závodit po boku těchto dvou zkušených borců, tak popiš nám prosím tě, jak se ti s nima trénuje, jak se ti s nima závodí v týmu. Tak my jsme to trénovali ty hlídky a vypadalo to velice slibně, šlo nám to, byli jsme blízko sobě a hezky jsme se střídali a já tady tak nějak sbírám na těch velkých akcích s klukama zkušenosti a jsem rád za každý start a i když se to nepovede, tak prostě můžeme si z toho asi něco vzít a příště na mistrovství světa to třeba bude lepší v Londýně, zase nám to sedne víc nebo neudělá někdo z nás nějakou blbou chybu, třeba, nevím, prostě doufám, že to bude se lepší a... Na světě to bouchnem. Na světě to bouchnem, přesně tak.